Hezký den. Zdravím všechny, to je můj kocoučíta, který mi pomáhá se vším všudy. Pro ně je tohle taky trošku novinka, tohle natáčení, takže zatím se mu to nějak extra nelíbí, ale můžeš Číto pozdravit. No, začíná, viď? Tak jo, tak běž. Tak vítám všechny na Nostradamovi. Hlavním aspektem tohoto týdne je konjunkce Marse s Uranem, což je aspekt, který se může v horoskopu objevit tak jednou za 2 roky. Vzhledem k tomu, že se říká, že konjunkce je příznivá, tak bychom se ho teoreticky nemuseli za stolik bát. Jenomže jedná se o Urana a o Marsíka. A oba dva jsou symboly něčeho náhlého, silného, prudkého, velmi často emotivního, velmi často spojeného s technikou nebo s nějakým silným výdejem energie, ať už psychické nebo fyzické. A tak bych v tomto týdnu doporučoval maximální opatrnost na cestách. Pokud se dostanete do nějaké situace, kdy vám začne pěnit krev v žilách, tak zkuste počítat klasicky do 10 a nenechte se unést emocemi, náhlým vzepětím citů nebo nějaké nálady, nebo hlavně nenálady, že ano. No a počítejte také s tím, že se projeví nějaký problém s technikou, nebo že se objeví něco nového, co se týče techniky, že vás může technika přivádět k šílenství, protože bude zlobit, stávkovat, chtít po vás něco a tak dále, vy nebudete vědět co. No a také počítejte s tím, že holt se objeví nějaký většinou starý nebo nedořešený problém z čista jasná a ten budeme muset z nenadání řešit. I když jsme o něm třeba nějakou tu dobu předtím věděli, ale třeba jsme na něj zapomněli a teď tomu slibu musíme dostát, nebo úkolu, který musíme dodělat, tak ten musíme prostě splnit a tak dále. Zkrátka a dobře, polovina tohoto týdne, středa, zhruba tak v rozmezí úterý až čtvrtek, s kulminací ve středu, bude ve znamení něčeho takového, co jsem teď naznačoval. Čili něco nečekaného, něco náhlého, něco, s čím jsme třeba dopředu i kdysi počítali, ale teď už jsme na to zapomněli. No a co se týče zbytku toho týdne, tam už vládne docela dobrý sextil Slunce s Neptunem a ten bude přát poměrně dost silně buď kumštu, nějakému duchovnu, inspiraci, nápadům a tak dále. Ale pokud se to potká s tím Uranem a Marsem najednou, myslím ty aspekty, čili ten příznivý sextil Neptuna a Slunce a ta konjunkce Marse s Uranem, tak může nastat nějaký problém z čista jasna, ale my ho můžeme díky té příznivé vazbě Neptuna vyřešit, nebo nás napadne nějaké řešení a naopak nějaká příznivá, příjemná, kulturní, umělecká a já nevím jaká podobná záležitost nám může být nějakým způsobem z ničeho nic lehce více či méně znepříjemněna. Princip: jedeme na divadelní představení a zastaví nás policajti a dostaneme pokutu. Třeba